Ahoj lidi, tady Erol, vítám vás u dalšího dílu Mark of the Ninja. Teďka jsem hrál trošku za kamerou a splnil jsem vlastně všechny tři mise na plný počet, ne hvězdiček, ale tady těch pečetí, nebo jak tomu říkají. A ty už jsem se úplně třásil na další nahrávání, abych mohl zase hrát, protože teďka už nemám co hrát. Takže nakoupil jsem si tady nějaký nový vylepšení, můžu teďka ty noisemakery odpalovat na dálku, což je úplně superová frajeřina. Mám rychlejší odemykání a pak tady mám takový nějaký zabijácký věci. Tak nebudeme kecat a vrhneme se hned na další hru. It belonged to Otto von Bismarck. I traded a cargo of body armor just to see how it would taste. So, how is it? A bit tart. My men in the field were waiting for that body armor. Half of them were cut to ribbons. So, this was more expensive than I thought. Look, we've got a problem. These ninjas? These peasants? They are no match for us. Maybe so, but they pack a punch. This one with the flashy tattoos. He's slipping past our lines. No drama. He's just one man. And he should only need one bullet. I want you to take care of him. Personally. Yes, sir. Jo, tak to nevím, chlapče. Mně se jen tak nezbavíte. That's the tower, but it's under heavy guard. No, a už se po to nějak postarám. If we can set that building on fire, the blaze will draw every guard in the complex. Okay. You remember the story of Sawayama Castle, right? That may have been hundreds of years ago, but this really isn't that different. Jo. A navíc jsem si teďka v akci koupil nějakou tu special edition DLCčko, takže tady budu mít takový bublinky, kde je nějaký komentář těch vývojářů, takže to si občas můžu přečíst, ale vás tím nebudu zatěžovat. Spike mine, set the spike mine to kill the first guard, takže zabije prvního, který na to šlápne. Jo. Ale slyšet, když dopadnou. Tak. Já samozřejmě toto zase za kamerou to zvládnu bez zabíjení, ale teďka si to můžeme trošku užít, protože já vám můžu ukázat, co jsem se naučil. Takový fintičky. Můžu takhle spustit a zabít ho. A pověsit. Je to pěkně hnusný. A má to i výhody, když to uvidí... A, sakryš, to jsem tady mohl projít, super. Tak, když to uvidí nejstrážnej, to pověšenýho, tak z toho nebude zrovna nadšenej. Přesněji řečeno, bude z toho úplně terorizovaný. Protože tam blikají nahoře ti ptáci. Zbavíme se jich. Jo, počkej, tak. Pium. A. Vyplašil jsem ptáky. To se ti zdálo. Jo. Hopla. Tak, jako by se nic nedělo. Tady ho nemůžu uklidit, co? Do toho. Jo, to jde házet do tamtích velkých kontejnerů. No co to je hnízdo nějaký tam? Nahoře nikdo není? Tak, co tady? Tyjo, tady mají krysy. Wow. Aha. Tady mají nějaké... Jo. Můžu tady... Horem to vzít? Ne, je tam. Jo, dobrý. Tak, můžu. Ne, wow. Tyjo, teď se málem toto. Šup. Dobrý.
Bora. Tady blikají světla, to mi nevadí. Tak. Tady nikdo není, nebo co? Jo, tady jsou zase krysy. These old buildings usually have a gas main in the basement. Start a leak and we can spread the gas to the rest of the building. Nobody. This was the count's idea. Word is, they took a swipe at us first. Tak, musím dávat pozor na toho čokla. Tak. Tak sebrali jsme další scroll, to je super, ale... Ježišmarja, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl toto trefit. Tak, jo. Tak, rychle pryč. Tak, dobrý. Dobrý. Tak. Pohodě, kluci? Ne, ne. Klidu, kluci. Tak. Ty moc tady nepátrejte, ty. Jo, a tady tu má. Wow. Tak, to jsem byl nějaký trošku rychlejší. Jo, tím odpojím tady tohle. Tak, to, jo, dobrý. Tak. A jo, tam to můžu sejmout. A, tam je nějaký ten. Tady tohle můžu taky sejmout? Co tady je? Jo, můžu, ale přesto se nedostanu, já nemám ty smoke bomby. To blbý. Dá se tady nahoře ještě něco vykoumat. Ale jo, tady je další šachta, super. Toto, ne, to je tam jenom nějaký na zdi, tento nonc. A tady je šachta. Dobrý, tak to zkusíme tu dma. Jo. We've got pipes, vents. We could use these to start a fire. A big fire. Tak. A teďka umím takovou fintu, že můžu normálně toto skočit a zabít ho, jak nic. Tak, rychle otáhnu mrtvolu. Jo, a teďka vám ukážu další věc, kterou jsem zjistil, že jde. Normálně hodíte mrtvolu na strážního a on je teďka terrorized, což znamená, že je úplně zmatený a je úplně šílený, střílí kolem sebe a může zabít i jiný strážný, což je strašně super. A je teďka úplně, krysy. Je teďka úplně v šoku z toho. Chudák malý, ty. Tak a teďka můžu taky zabít, jak nic. Za což dostanu, myslím, nějaký bonus, když je terorizovaný a zabiju ho. Tak ho ještě tady otáhnem. No, krysy, sežerte si ho. Tak. Intake is drawing in the gas. Open a few of the vents upstairs and we'll be ready to turn this place into an inferno. Jo, jsem přival výtah. Aha, jo. Dobrý, to je zaseklý, ale teďka nejspíš můžu vylíst tam nahoru, někam. A tady to nejde nahoru? Ne, tady není žádná šachta. Tam je nahoře šachta, ale. Takže, to jsem tady nějak mohl. Jo, jasně, tady byly ty lasery, tak jsem nemohl prolíst. Tak a teďka můžu až kam. Jo, tam. Tam? Wow. Gas is leaking. Now we need to spread it throughout the building. Go find the vents that leak. Au. Au. Tam trošku moc citlivý ten joystick. Now we need to spread it throughout the building. Jo. Go find the vents that lead up from the basement and open them wide. Three should do it.
But opening more will make a bigger distraction. Tak jak to tady vychytáme? Tak, pojď, pojď, pojď. A jo, dobře, tak. Super. Jsem se lekl, že mě to rozkrájí. Ty, kde jsem? Jo, tady opatrovíš, takže můžu tady nějak šikovně vyskočit. Jo. Se rozběhnout. Hup. Jo, dobrý, super. Tak, a tady je šachta, super. Wow, a přes tohle se mám dostat jak, jako? Au, já jsem zmáčkl blbý tlačítko, haha. Tak jo. Now we need to spread it throughout the building. Šup. Go find the doors that lead up from the basement and open them wide. Three should do it. Dobrý, můžu? Ne, ještě nemůžu? Tak, teď můžu. Super. Tak, tady můžu v pohodě sprintovat, tady nikdo není. Hop. Tak. Tak a teď si to musím vypočítat. Tak. Tak. Tyhle, teď se trošku bojím. Ne! To jsem udělal úplně blbě. Tyhle, tak. A, tyjo. Teď jsem myslel, že zas toto umřu. Wow. Wow. Ne. Už jsme slyšeli párkrát, najednou. Wow. Teď jsem byl trošku blíž, než bych měl být, ale nespustil jsem alarm, to je hlavní. Tak, šup. Tak, tak. Wow. Tak, dobrý, děláme to najednou. A dolů, super. Tak, tady máme další scroll. Co tady? Jo. Dobrý, tady můžeme taky odpálit. A tady je, jo, tady je ta šachta. To jsme chtěli. Tak jo. Krát, tady je to zase zadělaný. To jsem nechtěl. Tak, tady nějaký jsou. Ne, to je opatrovíš. Jak se to mám... Jo, aha, tady je... Ten, ale... Taky zkusíme to, tady to nepůjde, se nik... Ne. Nikdo tu není. Tak tam si musím dostat nějak z druhé strany. Tak. Ne, to jsem nechtěl, tady jsem chtěl. Wow. Wow, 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 wow. To není nejlepší. Zkusíme tam odpálit jedno světlo. A nalákat je tam. Ne, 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 ne. To se nepovedlo. Tak jak by se to ještě dalo udělat? Počkej, počkat, který checkpoint jsem nahrál? Tady nikdo není? Hele, tady je obchod. Tady bych mohl vzít ty smoke bomby teďka. Ty by se mi asi hodili víc na ty laserový ty. Wow, wow, wow. To jsem možná úplně nechtěl. To bylo takový zbrklý lehce. Tak já se podívám tady na druhou stranu. Ne, já potřebuju tady. Jo. Tady je šachta. Tady můžu prsknout tu bombu. A prolezu, jo, dobrý. Tak, tady můžu pustit další ventilaci. Tady vyhodit tady ty. Tak jo. Se pokusím ještě tam nahoře. Tam ti se mezi tím určitě uklidnili.
Tak. Wow. Ty zvládnu to. Super. Tak, a jak se odtud dostanu? Dostanu se tudma. Wow. Jo, sakryš, wow. Dobrý. To bylo těsný. Tak, tady, ne, tohle chceme, tak, šup. Tady to vyhodíme. Šup, šup. A na střechu. Tak, tady tudma zřejmě neprojdu. Tak, tudma. Jo. Se dostanu až na střechu? Jo, super. Tak takhle ne. Počkej, jak se dostanu na střechu? Jo. Se nechtěl? Tak. Tak, jo. A hop, super. Jo, jasně, chápu, pochopil jsem. Večkat. Já nemůžu zaměřit zase tu správnou tuto. Tak. To proskočit tady? Tak. Jeden, dva. A ten třetí nedosáhnu? Jo, teď už. Wow, je teďka úplně totálně vibruje ten gamepad, teda naprosto zbysile. Wow, to je celý? To je všechno? Wow, tyjo, tak to byla rychlovka. No. Tak někoho jsme zabili, já jsem se tomu ani nebránil, já jsem vám chtěl ukázat, co tam jde za fintičky, všechno. Takže to bude asi pro dnešek všechno, takže mějte se krásně, uvidíme se zase někdy příště u dalšího dílu, ahoj!